Nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Raz, dva, raz, dva, ano. Raz, dva, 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 raz, dva. Nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Lucko, narovnej se a vysedávej. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ano, teď to děláš dobře, teď to děláš dobře. Vysedávej, vysedávej. Výborně, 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 to je ono. Nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů.